Mechanické přetížení, jeden ze základních principů svalového růstu, který je nejvíce ověřený, podpořený a dokázaný studiemi, že opravdu funguje a ovlivní opravdu prostě nejvíce budování svalové hmoty, což je většinou náš hlavní cíl, pokud jste člověk, který se zajímá o fitness, o kulturistiku, o classic fyzik a všechny tyhle možné kategorie. V dnešním dílu bych tedy chtěl rozebrat, co tenhle ten pojem mechanický přetížení vlastně je a jestli bychom mu opravdu měli dát velký důraz a věnovat se mu naplno ve svých trénincích a případném plánování. Svalové hypertrofie neboli svalového růstu můžeme naštěstí docílit mnoha různými způsoby. Naštěstí to nemusí být tak super komplikovaný, super plánovaný, jako například nějaký silový či vytrvalostní a další sporty, kde opravdu musíme dodržovat přesný postup z bodu A do bodu B do bodu C, všechno mít pěkně vypočítaný, správně docílený, základy musí být dodržený a potom pouze execute the plan. Když se podíváme na tehle obrázek, který jste u mě už prostě několikrát viděli, tak vlastně opravdu vidíme, že máme spoustu možností, jak zlepšit náš trénink nějakým možným stylem, abychom vlastně udělali nějaký jakýkoliv krok směrem dopředu a tím se vlastně nakonec určitě povede svalová hypertrofie je zlepšit a posunout na další level. Základní tři velké kategorie jsou mechanické přetížení, metabolický stres a svalové poškození. Ten nejdůležitější z těchto tří je vlastně téma dnešního videa, což je mechanické přetížení. Pokud byste do budoucna chtěli ještě pěkně rozebrat tyhle ty dvě, napište mě to dolů do komentářů, pošlete videu like, ať vidím, že vás to prostě zajímá a ať se pořádně snažím tohle téma připravit co nejdřív a co nejlíp. Ať všichni víme, jak tohle budování bicepsů opravdu funguje a co je pro něj nejdůležitější. Dneska si teda představíme tenhle ten pojem, abychom věděli, co je pro nás teoreticky opravdu nejdůležitější a co v tréninku musí mít přednost. Myofibrilová hypertrofie a sarkoplazmová hypertrofie jsou dva základní druhy hypertrofie, který vlastně chceme cvičením docílit, které vlastně zlepší, posílí a zvětší objem našich svalů. Ještě jednou, pojď si. Myofibrilová hypertrofie, sarkoplazmová hypertrofie. Při pohledu na tenhle obrázek, abyste to neměli jenom v těch divných a nevyslovitelných slovech, tak vlastně úplně vlevo dole vidíme, že každý svalový vlákno se skládá z myofibril, které tvoří aktin a myozin. Tyhle ty jednotlivý vlákna přímo vykonávají nějaký daný pohyb svalu. Všechno, jak tady plácám těma rukama, tak to dělají tyhle dvě vlákna. V jednotlivým svalovým vláknu se potom nachází myofibrilová vlákna, tyhle ty vlákna, která jsou potom obklopená sarkoplazmou, což můžeme chápat jako takovou, prostě představte si tekutinu okolo těchto vláken a je to zásobárna naší energie pro tento daný jakoby impuls, aby jsme se vůbec mohli hýbat. Sarkoplazma přímo neovlivňuje nějak sílu nebo pohyb daného svalu, ale může se zvětšit a tím vlastně udělá objem svalu. No a tím, že budeme cvičit, budeme používat tyto myofibrily, aby hýbali naším svalem a používáme zásobu energie ze sarkoplazmy, která nám vlastně umožňuje těmto fibrilám daný výkon, kontrakci a pohyb vykonat. Je to takové, když to takhle shrnu, úplně jednoduché. Vedlejší účinek cvičení je tedy ten, že tyhle ty dvě věci a tahle ten proces se bude zlepšovat, což povede k lepší zásobě energie, větším myofibrilám a větší svalové hmotě. Voilà! Rozumíme základu a teď už jenom zpátky k mechanickému přetížení, který by tuto hypertrofii mělo ovlivňovat ze všeho nejvíc. Mechanické přetížení je úplně jednoduše množství vykonané práce daným svalem. Matika. Konec. Takže jednoduše můžeme vypočítat třeba váhu na čince, krát počet sérií, krát počet opakování. Znamenalo by to tedy opět jednoduše, abych to tak nějak ukázal, takže vlastně do nekonečna, pokud budeme vykonávat větší objem práce, například na náš hrudník, tak vlastně nám stačí první týden na bench press vykonat 5 setů po 10 opakováních se 100 kg. Následně každý další týden přidat 2 kg na čince, nebo jedno opakování, jednou za měsíc sérii. Jednoduchý ne, prostě po každý o něco zvednu malinko víc a hnedka to půjde. Vlastně ano, je to tak. Každopádně v základu prostě by tohle teoreticky mělo fungovat a měli bychom díky tomu mít prostě větší svaly. Opravdu úplně jednoduše. Každopádně tady je takový háček a vlastně začínám být tady malinko skeptický, protože tuhle rovnici může ovlivnit spousta dalších věcí, které nemůžeme úplně vždycky kontrolovat. A dá se říct, že vlastně díky tomu nebo proto přesně v rámci kulturistického tréninku nebo budování svalu jsem téměř nikdy v životě jakoby úplně 100% přes mrtvoli tuhle
tu jakoby teoretickou rovnici, váha krát počet sérií krát počet opakování, nikdy pečlivě nedodržoval a nedával jsem na ní úplně až tak velký důraz. Protože například počet opakování vlastně víceméně nehraje roli, protože vlastně jde čas pod napětím. Když budeme vlastně vykonávat pohyb trošku rychleji nebo trošku pomalej se stejnou vahou, tak vlastně nazvedaná práce bude určitě jiná. Bude hrát velkou roli, jestli série trvala 10, 15 nebo 20 sekund, i když to vlastně mohlo být stále 8 opakování, že jo? Věřím, že každý se nedokáže jakoby přesně položit na lavičku, pustit si stopečky s 50 kilovýma jednoručkama a vykonat úplně přesně dokonale stejně každou sérii na 12,5 sekundy, abych příště mohl opravdu přidat 2 kila a bylo to úplně stejných, silnějších, těžších, náročnějších, jakoby 12,5 sekundy, jako předtím, chápeš? Rozhodně taky záleží na kvalitě zapojení daného svalu, na muscle-mind connection. Pokud budeme cvičit bez rozmyslu, jako třeba například silový sportovec, který za pomocí celého těla se snaží vlastně činku dát na hrudník a potom explozí za pomocí opravdu celého těla až přes hlavu a nohy vlastně vymrštit činku zpátky do původní polohy, vlastně vykonal práci z bodu A do bodu B co nejrychleji, nejexplozivněji a co nejjednodušeji, tak vlastně naopak, když budu kulturista a zkusím pohyb zpomalit, zkusím vyřadit prostě lokty, předloktí, nohy, záda a opravdu se soustředit po stránce úplně maximálního soustředění jenom na to, aby vykonali práci prsa, tak vlastně to opakování bude úplně 10x těžší, než vlastně si udělal ten silový sportovec. Takže vlastně, a co když se mě bude zlepšovat tahle z toho muscle mind connection? 10 opakování teď a 10 opakování za měsíc úplně se stejnou vahou s rozdílným přístupem a muscle mind connection bude úplně jiný. Jaký to teda vlastně bude mít dopad? Co když jeden den, protože jsem se třeba dobře vyspinkal, pořádně jsem se nahamal včera s přáteli, ty vogo, rodinou u obrovského stolu, já jsem do sebe narval pizzu, perfektně jsem to strávil, mám kupu energie, vole, teďka jsem naběh na trénink úplně namotivovaný, všechno se mě celý den dařilo, takže to prostě byl dokonalý výkon, ty vogo, těch 10 opakování se 100 kg, měl jsem tam rezervu úplně, těším se, že příští týden bych snad mohl přidat 20 kg na tu činku, jenže když už se dostanu za týden, jakoby na tu stejnou váhu, stejný trénink, tak jsem spal 4 hodiny, v práci mě všechno sralo, ty vogo, dostal jsem nějakou rýmičku asi, cítím se úplně nějak blbě a málem jsem ani nedal 8 opakování, když tam bylo úplně stejná váha, sakra, co teď? Co mám dělat? Mám se na to vyprdnout, mám přidat ty dcery, mám se odstřelit, ty vogo, byl trénink efektivní, ty vole, nebo úplně všechno k hovnu. Co když jsem třeba minule měl trošku moc dlouhou přestávku? Měl jsem 3 minutky, když plánu stály 2. Dokázalo moje tělo rychleji načerpat ATP, rychleji doplnit prostě energii, plíce nebyly tak přetížený, jak jsem to zvednul prostě v pohodě. A co když dneska nemám třeba trošku čas a místo 2 minut jsem si dal jenom minutu 15, minutu 30, prostě dvakrát menší pauzu. Najednou, ty vogo, nemůžu být 2 hodiny ve fitku a tak prostě logicky se mě nedoplnilo tolik energie. Dokážu ten výkon zopakovat a zlepšit oproti minulýmu týdnu, i když jsem měl víc času a větší pauzy? Jaký tohle bude mít třeba efekt? Asi bych mohl pokračovat úplně do nekonečna dál, dát spoustu dalších příkladů, ale věřím, že chápete, kde je můj problém s tímto problémem vlastně cvičení. Hele, měl jsem prostě, abych to shrnul opravdu za sebou doby, kdy jsem si to opravdu všechno poctivě hlídal a poctivě psal. Měl jsem za sebou doby, kdy jsem prostě vůbec neřešil a prostě improvizoval dle pocitu. A i když tento přístup třeba jakoby je úplně naprosto jasně kontrolovaný, ale je velmi těžko dobře udržitelný. Někdo prostě rád cvičí trošku improvizovaně, baví ho to, improvizuje, mění prostě, dělá věci, co ho baví, tak na druhou stranu prostě ho třeba fakt si nebaví úplně všechny tyhle ty věci psát. Každý z nás je úplně jiný, ale na druhou stranu vlastně můžu úplně s čistou hlavou říct, že když budete makat, budete se snažit a dáte dostatek času všemu, celému tomuhle tomu cvičení, tak ty věci fungovat budou. Je velmi těžký prostě zkontrolovat si třeba, co je opravdu pro nás lepší, protože svaly rostou, jak víte, neskutečně dlouho a je těžký prostě opravdu třeba 3-4-5 měsíců dělat všechno jedním stylem úplně dokonale, bez jediný chyby, bez jediného porušení, buď jedním nebo druhým stylem a opravdu nějak i reálně změřit velikost nabíraných svalů, protože prostě to, vy to nezměříte. Vy ten pocit prostě ani nedokážete ovlivnit, vás to může klavat, může trošku vody hrát prostě nějak chybu prostě jinak ve vašem těle a už to nemusí být úplně ono. Takže vy ani si nedokážete po sobě vlastně moc zkontrolovat, jestli to opravdu mělo nějaký smysl, pokud už jste opravdu byli tak poctiví, že jste dokázali třeba, jak říkám, půl roku jet jedním či půl roku druhým stylem. Osobně teďka jsem třeba ve fázi, mohli jste vidět nějakých posledních pár tréninků, kdy si všechno píšu úplně dokonale, naprosto se vším všudy. Zkouším, co moje tělo prostě zvládne, co moje tělo opravdu dokáže. Snažím se tím mít věci pod kontrolou.
silou, po stránce regenerace, snažím se mít úplně jasný cíl pro každý jednotlivý daný fitko, protože prostě je to stejný jako s jídlem, hele. Naše tělo vždycky bude bojovat proti nám, proti našemu cíli, protože se nechce posouvat směrem dopředu, chce být v klidu někde na jednom místě. Proto to znamená, že když budeme nabírat, většinou jsme plný, tělo nám říká nežer, ne vole, nechci růst, chci být na nule, takže... Když budeš improvizovat, nenabereš většinou. Když budeš chtít hubnout, tak většinou budeš mít hlad a tvoje tělo bude říkat, hele, mám málo energie, nažer se, jo, a bude chce zase být na místě. A to stejný většinou mám fakt pocit, že i bude u toho tréninku, protože tam se taky potřebujeme přetížit nějakým jiným stylem, šokovat to tělo a tvoje tělo ti většinou bude říkat, neblbni, už nemáš energii, nepřeháněj to, jo. A ty většinou třeba, když to tělo opravdu poslechneš, tak můžeš riskovat to, že ho poslechneš, aby zůstalo na místě. Každopádně, jak už jsem říkal, věřím, že každý z nás je jiný, věřím, že spousta způsobů bude fungovat, ale prostě teďka dávám třeba zase šanci tomuhle tomu šílenému zapisování a musím opravdu říct, že mě to třeba například dodalo spoustu energie a elánu do dalšího tréninku, protože vidím úplně jasný cíl, který čísla pro každý další trénink mám porazit. Chci vědět, co opravdu ve mně je, jestli to zvládnu, jestli to dokážu. A i když je to fakt třeba komplikovaný, náročný, protože prostě nemůžete improvizovat, nemůžete vlastně dávat na pocity, nemůžete dělat nic, musíte jenom jak robot jít směrem dopředu, tak jsem zvědavý, co mě tohle například přinese. Škoda, že jsem v dietě, kdybych byl v nabírací fázi, bylo by to určitě ještě efektnější, ale věřím, že třeba například díky tomuhle tomu se mě povede, jak zároveň se nepřetrénovat, protože budu vědět, že nedělám nějak toho strašně moc. A zároveň třeba budu vědět, kdy třeba zařadit nějaký volnější dny, kdy třeba zařadit deloady, abych se třeba i nepřetrénoval a dokázal se necítit úplně šíleně rozsekaný v dietě. Takže vlastně, abych tímhletím opravdu to nějak shrnul, vyberte si, co chcete. Máte spoustu způsobů, jak cvičit, jak makat, jak se přetížit, ale mechanické přetížení by dlouhodobě tam teoreticky nějaký mělo. Nemusíte to plnit do puntíku, nemusíte každý den, každý týden opravdu být o něco lepší. Existují tady i deloady, opravdu je tam zlepšení, opravdu ty muscle mind connection. Takže začátečníci středně pokročilí mají spoustu možností opravdu v čem se zlepšit, a to znamená, že spíš můžou podle mě improvizovat. Pokročilí, pokud to nefunguje tak, jak by mělo, musí pravděpodobně zkoušet něco jiného. Pokud vám samozřejmě něco funguje, tak to nemusíte řešit vůbec. Ale pokud to třeba nejde někdy tak, jak by mělo, zkuste třeba se nad tímhletím zamyslet a uvidíte, jestli vám to třeba pomůže ve vašich cílech a v pořádných velkých bicákách. Dejte mi vědět, co si o tomhle myslíte. Dejte mi vědět, jestli opravdu chcete další tyhle dvě videa, které budou víc zaměřený na metabolické přetížení a svalové poškození, což jsou další dva signály hypertrofie, které můžeme ovlivnit naším tréninkem. Dělejte, co vás baví, makejte like a superhuman, a pokud byste chtěli, ale shlemka.cz/online-trenér. Můžete se mnou makat na hubnutí, nabírání, kluci, holky, starší, mladší, je to úplně jedno, každýho s donutím, pořádným a správným režimem a plnou vůlí, kterou musíte přinést na stůl vy, do lepší formy, a to je pro nás hlavní jít směrem dopředu a vydržet. Tak se mějte parádně a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj.